Vítejte u Lennonovy zdi. Na této zdi se již v 70. letech objevovaly různé texty, nejčastěji milostné básničky. Tehdy se jí říkalo zeď nářků. Přelomovým dnem v historii této zdi byl 8. prosinec 1980, kdy byl zavražděn člen slavné skupiny Beatles John Lennon. Hned několik dní na to někdo využil malého výčnělku na zdi a vytvořil z něj jednoduchý náhrobek se slovy za Johna Lennona a připojil k němu kříž. Lidé zde začali pokládat květiny a zapalovat svíčky. Postupně se o tomto místu začalo dozvídat více lidí. Psali na zeď texty jeho písní, vzkazy, básničky, kreslili obrázky. Sjížděli se sem příznivci Johna Lennona z celé republiky. Hráli na kytary, zpívali jeho písně a začali volat po svobodě. To se samozřejmě nelíbilo tehdejším představitelům komunistického režimu a snažili se těmto setkáním bránit. Přetírali neustále zeď barvou, aby z ní zmizely veškeré obrázky a texty, ale neúspěšně. Vždy se tam hned druhý den objevily nové. Odhodlání lidí bylo tehdy veliké a soudruzi si s tím nevěděli rady. Setkání se pomalu měnilo v politické demonstrace, nejednou rozehnány policejními psy a násilným zakročením. Po sametové revoluci s příchodem demokracie ztratilo toto místo punc zakázaného a setkání, kde se již nemusela vyjadřovat politická nespokojenost a nesvoboda, již nikdy nedosáhla dřívější atmosféry. Navíc se na zdi stále více negativně podepisovali různí sprejeři a vandalové. Jejichž výtvory již neměly nic společného s původní myšlenkou. Přesto všechno stále zůstávala zeď symbolem uctění památky Johna Lennona a boje za svobodu a neustále navštěvována jak našimi, tak zahraničními turisty.